Já vás vítám na dnešním webináři a to je ze série AI Curricula. Dneska se budeme zabývat informatikou na druhém stupni a dnešním večerem nás provede Eva Nečasová a Radek Špáta. Já tady vítám a předávám slovo, doufám, že si dnešní večer užijeme. Tak jo, děkujeme moc za úvod, Ondro. Já bych taky chtěla přivítat vás všechny, kteří jste v tomhle hektickém předvánočním čase se připojili. Moc vám za to děkuju. Nevím, jestli tu máme Radka. Jsem tady. Tak jo. Když takový vyplou kameru a tak jsem si říkala. To snad je takhle. A bylo to pinknutí na mě, abych taky něco řekl. Vlastně tak. To já vám přeju taky hezký večer. A těším se, co spolu vymyslíme, jak na to budete reagovat, co jsme vymysleli my. A musím uznat, že jste taky všichni šikovní, že jste dorazili v 6 večer 18.12. A ještě jsme vlastně neřekli, proč tady sedíme teďko my dva. My s Radkem jsme to celý spáchali, vlastně to AI v informatice na druhém stupni a středních školách. Radek vymyslel většinu těch metodik a já jsem je potom česala do nějakého toho finálního luku. Dobře, tak jo, tak já si vezmu sdílení obrazovky. Tak předpokládám, že je moje obrazovka vidět. Děkuji. AI v informatice na druhém stupni a na středních školách najdete vlastně ty metodiky na webu AI Curricula, takže já se tam ještě jednou takhle prokliknu, je to adresa curriculum.aidětem.cz. Nahrávám ji i do chatu, pokud byste se chtěli na ty metodiky během webináře koukat. No a tu informatiku na druhém stupni naleznete v sekci vzdělávací materiály informatika na druhém stupni. A je tady takový právě krátký úvod, o kterém bych já chtěla něco říct. My jsme vlastně úplně v úvodu před těmi 3 lety, když jsme začínali s AI dětem, tak jsme vydali knížku Strojové učení pro děti. O té něco málo řekneme na závěru webináře, protože ta je myšlena hlavně do informatiky. Nemyslím si ani, že by bylo potřeba vlastně s ním pracovat někde v jiných předmětech. Myslím, že to je vysloveně informatická záležitost, že se tam pracuje ve Scratchi. No od té doby my jsme se jakoby hodně posunuli, protože jsme hledali, jakým způsobem vlastně vysvětlovat dětem, co to je to strojové učení. A kdysi jsme narazili, nebo kdysi je to rok a půl zpátky, jsem narazila na kurikulum, který dělalo DeepMind z Raspberry Pi. To kurikulum se jmenuje Experience AI, má 8 lekcí a je neskutečně skvěle udělaný. Mně se to kurikulum strašně moc líbí a ono je tak skvěle udělaný právě proto, protože stojí vlastně na základech výzkumu, který dělali 2 výzkumníci z Finska, kteří se dlouhodobě vlastně věnují AI vzdělávání a mají v tom jako obrovské zkušenosti. A já jsem z toho výzkumu vyčetla, že ten úplně nejlepší způsob, jak dětem vysvětlovat, co to je strojové učení, je postavit to na rozdílu těch 2 přístupů, a to teda přístupu založenému na algoritmech a přístupu založenému na strojovém učení. Když to mám úplně jako sploštit, tak dětem a učitelům vlastně říkám vždycky, že lidi mají technologii pro to, aby si ulehčili život, a to znamená, že teda chtějí automatizovat různé věci. A dřív se daly automatizovat věci poměrně, že takový manuální nebo rutinní, a lidem to přestalo stačit, protože si chtěli zjednodušovat ty věci víc a víc. A tak se objevil právě ten přístup založený na strojovém učení, protože když bychom chtěli nějakou složitější věc popsat pomocí algoritmu, tak by jako třeba hraní fotbalu nebo tanec, tak by to bylo jako nesmírně náročný a stejně by vlastně možná třeba ten robot, který je učený hraní fotbalu, jako by nehrál ten fotbal tak dobře. Oproti tomu ten přístup založený na strojovém učení je něco jiného. My pomocí algoritmu vytvoříme program, který se dokáže na základě příkladů a zkušeností učit sám. Takže tím jsme získali možnost vlastně automatizovat složitější věci, mnohem komplexnější, a je to teda díky umělé inteligenci. Takže jakoby tadyhle na tom rozdílu my vlastně stavíme to vysvětlování toho, co to je umělá inteligence, potažmo většinou zatím právě stojící metoda, díky ní se stroje učí, která se jmenuje strojový učení. No jinak my máme takový
4 vlastně vzdělávací cíle, které jako cyklicky rozvíjíme už od 3. třídy. Na základce předminule jsme tady měli informatiku, AI v informatice na 1. stupni, takže i tady jsem to vlastně zmiňovala. Ty 4 cíle jsou popsané tady. Z mýho pohledu je to úplně takový jakoby základ toho, co by měl každý vědět potom, co se jakoby z té oblasti umělé inteligence. Jo. Tak první je, že bychom chtěli, aby děti znaly konkrétní příklady dat, jo, že jsou to obrázky, tabulky a takovéhle věci. Chceme, aby děti dokázaly popsat nějaké zařízení, díky nimž můžeme ještě získávat jako data, třeba senzory a podobně. Chtěli bychom, aby dokázali definovat nebo vysvětlit ten pojem toho strojového učení, konkrétně právě jenom s učitelem, nic jakoby složitějšího vlastně nechceme. No a chtěli bychom, aby vysvětlili, co to je pojem předpojatost. Předpojatost znamená, když vlastně těm systémům dám data, které nejsou buď vyvážený, nebo je jich málo, nebo jsou nějakým způsobem prostě ne v pořádku, tak potom ty systémy vlastně nefungují tak, jak by měly, což je ta hlavní výzva v současnosti spojená právě tadyhle s tou oblastí umělé inteligence a strojového učení. No a my tadyhle ty 4 vzdělávací cíle máme v úvodu pro výuku informatiky a tím je teda interaktivní příběh William and Meriwether, který už tady máme rok a půl asi. Už je možný ho hrát, najdete ho normálka k hraní rovnou, ani se nemusíte nikam přihlašovat na stránkách expedice.roboti.gg jsou tady k ním v příloze 3 metodiky, protože to má dotaci 3x45 minut. Jsou tady pracovní listy, je tady odkaz na webinář, kde vlastně procházím ten příběh, který už je teda starší, ale tak a je to vlastně určený 6. až 9. ročníky. Na ty střední školy už to není. Dost vlastně těch metodik, které tady máme, tak jako nejsou na ty střední školy, ale zhruba asi polovina je. No, takže to je William Meriwether a já bych teď teda ukončila sdílení. Pakliže nejsou žádné dotazy, tak ráda přenechám slovo Radkovi, který by představil první z metodik a případně možná i ten koncept toho balíčku karet, který jsme připravili. Tak pokud nejsou dotazy, tak můžeme pokračovat. Když tak případně, kdyby byly, určitě pište do chatu nebo se hlašte. Tak já teda si převezmu slovo a budu vám sdílet svoji obrazovku. Předpokládám, že teď už ji vidíte. Tak navážu na Evu. My jsme hledali koncept, jakým způsobem můžeme efektivně vysvětlovat ty některé koncepty. A vlastně zdálo se nám, že princip karet, který můžeme neustále aktualizovat a doplňovat o nějaký další témata, tak jsme ho jako začali nějak využívat a vlastně postavili jsme na tom kompletní, nebo zatím vznikající kurikulum pro ten 2. stupeň na informatiku. A vytvořili jsme vlastně zatím takový 3 balíčky. Prvním je balíček data, jo, potom strojové učení a etika. Je možný, že samozřejmě se to bude dále rozvíjet a sami možná vidíte, že tady ještě 2 metodiky jsou stále v přípravě. No a já bych postupně, nebo s Evou bychom se střídali těch jednotlivých metodik a já bych začal tou metodikou velká data a jestli pracujete se mnou, tak zase stačí na webu vlastně kliknout na to tlačítko a objeví se vám samostatná webová stránka, ve které jsou nějaké shrnující informace k celé té metodice a v pravé části máte soubory, které můžete vlastně využít. Možná dobrý říct, že jsou pod Creative Commons, takže je můžete opravdu volně využívat a nemýlím se, jenom když budete uvádět nás jako autory, tak je můžete dokonce nějakým způsobem i modifikovat. Ještě bych chtěl vlastně říct ke všem metodikám, že si myslíme, že to není nutné dělat tak, že to je jakási jako věc, kterou musíte dělat od začátku do konce, do písmena naprosto stejně jako my, ale spíš je to nějaký otevření témat, ve kterým vy se můžete jako svobodně, jako profesionálové prostě pohybovat
a vybrat třeba z té metodiky jenom některou část, která vám připadá zajímavá a tu použít, to ostatní prostě nějakým způsobem modifikovat. A proto třeba nabízíme i prezentaci k editaci v Canvě, takže si můžete vlastně vyzobat o to, co je vám milý. Tak, teďka k těm velkým datům, já bych s dovolením vždycky klikl teda na ty jednotlivý PDF-ko a nějakým způsobem se společně s vámi tím probral, ale protože máme nedostatek času za ty 2 hoďky, tak to vezmu opravdu velice jako rychle. A nás u těch velkých dat zajímá vlastně to, co naznačovala Eva, že vlastně my v rámci umělé inteligence si musíme neustále říkat, že ten algoritmický přístup, který samozřejmě u těch počítačů je, tak je extrémně jako doplňovaný právě tím, že v současné době pracujeme s ohromným množstvím dat. Takže ta první metodika jako otevírá tohleto velký téma, velký data a hledali jsme, jak to jako efektivně těm dětem ukázat. No a naštěstí, nebo náhodou možná, mi do cesty vlezly 2 zajímavé weby, které jsme nakonec v metodice použili. A ten první z nich je vlastně web, který popisuje, nebo je vytvořen společností Google, který popisuje stav vyhledávání na jejich hlavním webu v době a po covidu, který vlastně už tady byl před 4 lety, což je neuvěřitelný. A my na něm ukazujeme vlastně, jakým způsobem vy můžete studovat výsledky těch velkých dat na jako lidském chování. No a na tom webu můžete, když si na něj mrknete, vlastně usuzovat nad takovými 3 způsoby nebo výsledky, ke kterému došli v rámci tady toho webu. A to, že buď to chování lidí po pandemii se stalo nějakým novým normálem, řekněme, chování, nebo se stalo jakoby neobvyklým, že tam byl nějaký výkyv, anebo že vlastně tak byl tam nějaký výkyv, ale v zásadě ten výkyv byl jako relativně pořád, takže ta pandemie neměla nějaký extrémní vliv. To znamená, my dětem vlastně můžeme ukázat, jakým způsobem ty velký data, když se sbírají právě třeba z těch klíčových slov při tom vyhledávání, tak vlastně my usuzujeme na chování lidí. No a nabízíme samozřejmě asi to nejtypičtější slovo a to je mask. A teďka teda já bych ho musel, tady je gas mask, no budíš, tak kliknu na něj. A vlastně studujeme tady, jakým způsobem vlastně ty velký data interpretují ten nárůst vlastně tady toho termínu. No, můžete samozřejmě proklikávat tady další zajímavý pojmy, který vlastně tady najdete a myslím si, že řada z vás v tom najdete třeba nějaký zalíbení nebo něco, co je vám bližší, takže nechme to vlastně jako trošku na vás, jako vstup do těch velkých dat a ty interpretace. No, druhý web, který se nám zdal jako vhodný právě v rámci toho vstupu do té problematiky, je web, který zobrazuje podobnou věc, ale vlastně v životě lidí, to znamená, netýká se typicky pandemie. What we are searching for je zase věc, kterou vytvořili zaměstnanci Google. A na tomhle webu vlastně oni se snaží reprezentovat velký data, jak se promítají do chování lidí během vlastně běžného nějakého dne. A zajímavý je, že jsou i regionálně jako zaměřený. To znamená, můžete se mrknout na ráno, odpoledne, podvečer a večer a jakým způsobem je pro některé lidi nebo pro některé oblasti, abych byl přesnej, typický nějaký způsob chování. No a tady máme malinkou jako aktivitu pro děti, že je necháme pracovat tady s tím webem
a na lístečky třeba, odpovídají na otázky, které máme v prezentaci. Těch by mělo být 5, jestli se nemýlím. 5 otázek, necháme je velice rychle se mrknout na tenhle web s tím chováním lidí v různých oblastech světa a oni prostě jen tak jako odpovídají na otázky, které tady vidíte teďka před sebou. Věděli jsme, zaujalo nás, překvapilo, mýlili jsme se a tak dále, nerozuměli jsme. Tak a teďka přichází, a řekl bych, taková ta jádrová část v rámci téhle úvodní metodiky a ta se opírá o nástroj, který zase vymyslela nebo vytváří, produkuje společnost Google a jmenuje se Google Trends. A v rámci tady toho nástroje vy můžete studovat vlastně podle těch klíčových slov jako vyhledávání v různých regionech a čase. Takže my se vracíme zpátky do toho období covidu a nabízíme tady, aby děcka jako v úvodu zkusili vyhledávat 3 klíčové slova, které dle nás malinko souvisí právě s tím období toho covidu. Napadly nás gumičky. A sami uvidíte, jak zajímavý výkyv vlastně v tom covidovém období vlastně tady je. A ptáme se dětí, čím by to asi tak mohlo být. Jo, to znamená, diskutujeme, máme nějaké vlastní názory, proč doma gumičky, že jo, a přicházíme na to, že to bude mít souvislost s šitím těch respirátorů. Masek. Druhým tím pojmem, já se tady pořád přiklikávám, je šicí stroj. Zase souvislost s pandemií a usuzujeme zase, co se tady dělo, proč a jaký vlastně zajímavý materiál tady máme před sebou. Právě proto, aby jsme věděli, jaký vliv ty velký data mají. A poslední pojem byl jízdenka. A zase podívejte, že to je pojem, který vlastně nemá nějaký vliv na tohleto období. No, potom, co děti zjistí a vlastně diskutují nad těmi výsledky, nad tou interpretací těch velkých dat, tak se dostáváme vlastně k vysvětlení toho pojmu, tady máte nějaké vysvětlení a tím končíme první metodiku s tím, že vlastně tam ještě není použita nějaká, jako řekněme, jako primární umělá inteligence, která by měla rozhodovat nebo interpretovat ty data za nás. To znamená, pořád je tam nějak vliv toho našeho přemýšlení o těch principech nebo důvodech, těch různých výkyvech nebo normálech a tak dále. Tak, předávám slovo Evě, která by si vzala druhou metodiku. Díky. Která přímo navazuje na tuhletu první úvodní. Díky, protože my jsme samozřejmě chtěli, že jo, aby děti na začátku vlastně interpretovali sami ten pojem těch gumiček a můžou si vyzkoušet nejenom gumičky, ale i vlastně jakýkoliv klíčový slova, které napadnou v jakýmkoliv horizontu, až, že jo, jestli se napletu Radku, tak to tam začíná rokem 2004, takže 20 let zpátky, 20 let vyhledávání na Google a zároveň se můžou podívat taky v různých regionech, jak to je. Takže jo, že třeba samozřejmě, když tam zadáme slovo gumičky, tak to je český vyhledávací dotaz. Google to nepřekládá v tuhle chvíli, že pokud bychom to třeba chtěli hledat jako v americkém regionu USA, tak prostě budeme hledat anglické gumičky a budeme si volit. No ale my jsme potom vlastně jakoby chtěli ukázat to, že můžeme taky využít právě chatboty pro nějakou interpretaci tady těch dat. A to je teda metodika, která přímo navazuje tady na tu první, tak já teď rozklepnu vlastně ten plán vyučovacího bloku, ten plán lekce.
Tady zase vždycky to je stejný, je tady vlastně uvedeno nějaké informace o metodice. No a potom vlastně rovnou přecházíme do té evokace, kde dávám proti sobě dva umělce. První je Taylor Swift, u dětí známá americká zpěvačka, skladatelka, a tím druhým je teda už zesnulej Michael Jackson. A necháme právě děti pracovat tady s těma dvěma termínama, vyhledávacíma, a říkáme, že teda to mají porovnávat v různých jako regionech, a předtím se jich ještě schválně z legrace ptáme, kterých z těch umělců vlastně byl asi vyhledávanější, jakoby v tom dlouhém časovém úseku. To tam myslím, že dáváme 2004 až současnost, a tady si zobrazujeme posledních 5 let. A tam je pro děti vlastně velký překvapení, že to je nakonec ten Michael Jackson, který byl mnohem víc vyhledávaný, než je teďko Taylor Swift, i když to taky jakoby hodně stoupá. No. Takže my vlastně necháme zobrazit na webu Google Trends tady ty křivky jako vyhledávání a vývoje vyhledávání. A pak děti úplně jakoby jednoduše udělají screenshot. Konkrétně můžou třeba tady ten, kde je opravdu jakoby vidět to, jakým způsobem lidi vyhledávali a v jakém množství. Ještě potřeba říct, že tady na tom Google Trends nevidíte přesný počty vyhledávání, to je relativní, takže vlastně tam máme 0 až 100, že 100 je největší počet vyhledávání, ale nevíme, kolik to bylo. Zajímavý to ale je právě v tom smyslu toho jako porovnávání. Taylor Swift je to modrý a tady je červený Michael Jackson. No, děti, tady vidíme, že ten největší jako výkyv byl v červnu 2009, což děti většinou že už neznají, nebo prostě jim to nic neříká, a vlastně mají z toho udělat screenshot a vložit to do chatbota. My tady doporučujeme vlastně tadyhle ty zařízení, tadyhle ty aplikace 4, ChatGPT, Claude, Microsoft Copilot, Google Gemini. V tuhle chvíli vlastně to nejdostupnější je ChatGPT, protože tam máme věkové limity. U těch aplikací ChatGPT má věk 13+, Claude je 18+ s přihlášením, Microsoft Copilot v tuhle chvíli taky 18+ po přihlášení a Google Gemini v tuhle chvíli taky 18+. Jo. Takže vlastně pokud byste chtěli v té hodině pracovat s těma 3 zbylejma nástrojema, tak je potřeba, abyste to dělali vy a děti teda jenom koukali, nebo pokud si to samozřejmě, jak si to uděláte v hodině, a tak jenom tady od nás jde vlastně nějaké doporučení a varování, že tam jsou ty věkové limity. Takže my jsme to zkoušeli v chatu GPT, konkrétně ve 4o, který už má docela ten jakoby vysoký usuzování, vysoký reasoning, a byli jsme vlastně hrozně jako překvapení, jak to tomu chatu GPT šlo dobře. Jo. Tady byl nějaký prompt, analyzuji přiložený obrázek, tady ten prompt dětem říkáme, ukazujeme ho v prezentaci. Proč si myslíš, že v únoru 2024 bylo jméno Taylor Swift tolik vyhledávané, takže oni mají nejdřív vlastně zjistit, proč tam byl ten výkyv, zjistí, že to chatbot jim pravděpodobně v nejvíc případech řekne, že tam vydala nějaký datum a měla k tomu nějaký turné. No a pak vlastně můžou zkusit tam vložit tady ten druhý snímek obrazovky a ChatGPT jim řekne, že ten velký výkyv tam byl, protože Michael Jackson v tu dobu zemřel. Takže zároveň tady ukazujeme, že vlastně se můžeme podívat, jak to vyhledávání je v různých regionech, tak vidíte, že Taylor Swift je teda modrá, tak to je hodně tady v Severní Americe, a naopak Michael Jackson je červený, tak ten zase vede v jiných regionech poměrně vlastně docela s velikou převahou. No, určitě dětem vlastně říkáme, a to říkáme úplně ve všech metodikách, které v rámci e-curricula jsou, většinou tím výsledkem, tím výstupem není to, co ten chatbot vygeneruje. Tím výstupem z té hodiny je to, že děti ověří, co bylo vygenerováno. Protože je to takový jako jednoduchý princip, 3 pravidla, které děti učíme vždycky. Je potřeba dobře popisovat, vlastně co potom nástroj chceme, po tom chatbotovi, aby ten výsledek byl dobrý, ten výstup. Mají děti vždycky přečíst ten vygenerovaný text a zamyslet se nad ním, jestli dává smysl, protože samozřejmě určitě máte svoje vlastní zkušenosti s tím, že to mnohdy zní jako velice sofistikovaně, ale vlastně může to být blbost.
No a potom to třetí je, že si ověřit, pokud děti nějakou faktickou informaci nevědí. Jo. Takže tady ty 3 jednoduché pravidla zase předáváme v rámci tady té metodiky, takže děti potom ještě samozřejmě po tom, co jim ten chatbot navrhne, jakoby vysvětlení toho navrhne tu interpretaci, tak je potřeba, aby děti šly na internet a z různých zdrojů si ověřili, že skutečně tímhle s tím to může být a přemýšleli nad tím sami. No. Tak to je navazující metodika do balíčku data. Potom my tady chystáme ještě další 2, ale vydáme je někdy až během příštího roku, nebo možná ještě malinko jako pozměníme, nebo slejeme do jedné, uvidíme. Tak já teďko, jestli nejsou nějaký dotazy, v chatu žádný nevidím, případně kdyby byl nějaký dotaz, moc rádi to zodpovíme, pokud budeme vědět. Tak já bych ti zase, Radku, předala slovo. Děkuju. Tak pokračuju v rychlém představování našich metodik a vrhnu je, teďka nevím, jestli byl dotaz od vás, z vaší strany do chatu. Nebyl, někdo se připojil. Ano, takže strojové učení. My jsme ho rozdělili do 4 částí, sami vidíte do jakých. Já bych řekl první 3 a Eva by si potom vzala tu 4. Ty první 3 je to proto, že my jsme je propojili jedním příběhem, snažili jsme tam se být trošičku takový hravější, tak nás napadlo, že využijeme příběh mimozemský detektivní kanceláře a v tomhle případě je dobrý, když ty metodiky budete odučit nebo pokusíte se je učit lineárně, to znamená opravdu je dobrý vzít ji od 1 do 3. Ta 4 trošičku vybočuje a proto ji řekne Eva samostatně. Abych se pokusil teda všechny ty 3 metodiky nějakým způsobem provázat, aby vám to bylo jasný, jak jsme to mysleli. Začneme teda tím datasetem. Začínáme datasetem. Je to metodika, která je kompletně možný odučit bez počítačů. Samozřejmě berme jako u žáků. Jo? To znamená, že asi vyučující by měl mít nějakou prezentační techniku, ale myslím si, že by to šlo dokonce i bez ní. Proto tady máte dost souborů ke stažení a je potřeba se na tuto metodiku připravit, že tam bude pravděpodobně dobrý si i vytisknout a takovou tu unplugged metodu doporučuji, protože co si budeme povídat v té výuce, je to strašně fajn, někdy se tu techniku nepoužívat. Tak, vrhneme se do toho. U toho datasetu my vlastně začínáme, možná začnu i rovnou tou prezentací, nějakým úvodem o tom, že vlastně i my lidé třídíme věci do kategorií. Nějakým způsobem, že anotujeme, že hledáme nějaký vzory, které jsou jim podobný. A asi nejtypičtější, co nám připadalo i co prostě ty děti znají z vlastního života, je, když se podíváme do nějakého obchodu, do nějakého supermarketu, kde prostě ty věci jsou členěny podle nějakých jako jasných pravidel. To znamená v zelenině, zelenina, já nevím, v elektronice, elektronika, jo, prostě je to jednoduchý, logický princip. Takže si jenom uvědomíme, že vlastně nějakým způsobem třídíme. No a potom ty děti teda přizveme do toho příběhu, jsou součástí nějakých detektivní kanceláře a přišel do kanceláře požadavek, abychom umístili nalezence do správné rodiny. No, jak ten příběh máme vystavěný. My dětem rozdáme kartičky nebo je promítneme na projektoru. Máme vygenerované takovéhle krásné mimozemšťany s tím, že necháme ty děti, aby v pracovním listě, to uvidíte sami, možná bych ho mohl ukázat, pracovní list, to myslím, že bude tady. Tady ta první část nahoře, já vám to takhle můžu i tady v té části, tady se to rozstříhne, tak vlastně oni se snaží třídit ty mimozemšťany podle vlastního uvážení. Vzniknou tedy 2 rodiny, jednu jsme nazvali Fluffové a druhou Erlové.
necháme je naprosto bez nějakých, jako že bychom je řídili, a každopádně nakonec po nějakých diskuzích by ideálně měla vzniknout nějaká anotovaná rodina flufů a erlů. Mají nějaké podobné vlastnosti. Jaký? Tak to je další část, kterou ty děcka začnou vyplňovat v pracovním listě, kdy mají tabulku a tady, kdy si všímají atributů těch dvou rodin. Jo, rodiny flufu, rodiny ernu. Proč to dělají? No, protože přicházíme s tím příběhem, že tady máme obrázek toho nalezence a potřebujeme, aby ho přiřadili buď to do jedné nebo do druhé rodiny. Velice jednoduchým principem, a to tak, že v té tabulce, tady v té části, tady máte minimálně nějaké, řekněme, 3 atributy, která ta skupina žáků vymyslí a snaží se přidělit jedničku, pakliže ten atribut má, nebo 0, když ho nemá. V podstatě velice jednoduše zjistí celkový počet bodů a řekněme, že strojově by mohli určit to, že prostě tady je počet větší, tak ho přiřadíme k těm flufům nebo naopak do té druhé rodiny. Zajímavý z praxe je, že častokrát ty děti se jako různí v těch svých jako finálních počtech, což je prostě skvělá příležitost k tomu jako prodiskutovat celou tu situaci, a z mý praxe jsou to většinou velice zajímavé diskuze dětí, kam by vlastně do který skupiny a proč by vlastně toho nalezence jako přidali. No a vracíme se teda zpátky, proč to všechno děláme, protože se vlastně bavíme o tom, že jsme vytvořili nějaký anotovaný datasety, který vlastně využíváme teďka jako aktuálně my lidé k tomu, abychom je mohli nějaký nový objekt, abychom mohli znovu do toho datasetu vložit nebo ho přiřadit, tak vlastně využíváme to, jakým způsobem se to anotovali. Tak, máme tady velice jako rychlou informaci, kterou tak trošičku využijeme až v příští metodice, a to je, že jsme anotovali podle nějakých vzorů, které vlastně nacházíme na těch jednotlivých obrázcích. No a potom jenom jako dopředu říkáme, že i programy se chovají podobně, ale momentálně v této hodině vlastně neříkáme, jestli ten nalezenec patří tam nebo tam. Přichází druhá hodina. Tak a teďka doufám, že si to nezavřu špatně. Přichází druhá hodina a... Ano, možná jsem něco zapomněl, i vy. Nezapomněl, já jenom chci říct úplně jako v obecné rovině, jo, že ten dataset jsou data, které jsou vlastně využívaný lidma pro to, aby na nich byla trénovaný ty systémy umělé inteligence, a tady konkrétně se snažíme ukázat, že vlastně máme nějaký data, to je ten dataset, to jsou ty rodiny, a ty mají nějaké atributy, a na základě tady těch atributů potom vlastně my rozhodujeme, do kterých z těch rodin ten nalezenec patří. Jo? A stejným způsobem vlastně funguje umělá inteligence. Hledá tady ty atributy, ty vzory, jak říkal Radek, a pak, když ten vzor najde v nějaký nový fotce, což je třeba ten nalezenec, tak potom vlastně rozhoduje na základě toho atributu vlastně, do kterých z těch rodin patří. Takže to je taková jakoby analogie. Přesně tak. A já jenom vlastně my necháváme ty žáky v tom nerozhodnutém stavu. Odcházíme z učebny, prostě nevíme. No a přichází druhá hodina a vezmeme si teda na pomoc nějaký stroj, řekněme nějaký software, který by nám mohl pomoci s tím vyhledáním nalezence. My využíváme nástroj, který se jmenuje Teachable Machine. Možná někteří znáte. Je to webová aplikace, která právě využívá na pozadí metodu strojového učení, a děti to velice jako jednoduše pochopí, protože prostě máte nějaký 3 možnosti projektů, my vytváříme nějaký obrázkový projekt, oni do toho nahrají v tomhle případě
jednotlivý obrázky a vytváří třídy, které jdou vidět v té metodice. Tady to je vlastně uvnitř toho Teachable Machine a vy ten Teachable Machine, ten model natrénujete a vlastně potom můžete tady v této části testovat ten model tím, že tam přiřazujete ten obrázek toho nalezence, buď to prostřednictvím webkamery, což ty děcka baví asi víc, a nebo se tam dá i ten obrázek toho nalezence přidávat. No a tady ta metodika je postavená na tom, že ty žáci by měli vlastně jako testovat, jakým způsobem se ten natrénovaný model rozhoduje, do jaké skupiny, do jaké třídy vlastně on přiřadí toho nalezence, protože ve většině případů ho přiřazuje do té rodiny Erlu. No a proto ty děti dostanou k dispozici sadu dalších nalezenců, na kterých oni testujou a hledají ten správný vzor nebo atribut, který je zásadní pro rozhodování toho stroje. No a finálem by teda mělo být, že zjistíme, že to zásadní, čím se ten naučený model rozhoduje, jsou uši těch nalezenců. No a máme tam ještě jednu takovou srandu, že si můžou samozřejmě zkusit jako identifikovat nebo testovat i na vlastním obličeji, kam by vlastně ten model je přiřadil. No, takže abych to jenom shrnul tady ty dvě metodiky. První to bylo spíš na základě toho, že jsme anotovali a vlastně z našeho principu nebo z našeho uvážení jsme my sami vlastně se rozhodovali. V druhé metodice testujeme naučený model a hledáme vlastně, který ten atribut je pro něj to zásadní. A v třetí metodice se snažíme dětem otevřít důležitý téma předpojatosti, kdy přímo navazujeme na tu dvojku, ale už jim trošku ulehčujeme práci, a to tak, že my jim necháme ke stažení celý ten projekt z minulý hodiny. To znamená, že nemusí už znova dělat ty fluffy a early, ale nahrajete přímo do Teachable Machine a máte je nahrané. Vypadá to tedy takhle uvnitř toho stroje. No a navazujeme příběhem. Že na té planetě se našly nové dvě rodiny, řekněme, dva druhy. Pardon, tři, ale OK. S tím, že bychom asi tak jako detektivové měli zjistit, jestli čirou náhodou nepatří do těchto rodin. Takže necháme děti, aby si stáhly ty nové vzorky. Máte tady odkazy na ty obrázky, oni si je stáhnou a samostatně vytvoří v Teachable Machine nový třídy. Tady vidíte Kittiny, Dumby a nějaký vzorky a opět trénují ten model. Natrénují model a vlastně testují ten nově vytvořený model, jestli nějakým způsobem ovlivní vlastně ten výsledek. No, zjistí to, já je možná i zvětším, že většinou začne převažovat přiřazování toho modelu do té rodin těch Kittinů. A vlastně zjišťujeme, že je tam pořád
tak trošku zmatek v tom, jestli nám vlastně pomáhá k tomu našemu rozhodování. A pořád zjišťujeme, že tady jsou důležitý ty uši. No, výsledkem tedy by mělo být to, že ten trénovaný model je vlastně díky těm připraveným datasetům nebo těm datům, který má k dispozici, jak do množství, tak do kvality, tak je vlastně předpojatý. To znamená, to je extrémně důležitý uvědomění si, že ačkoliv máme před sebou technologii, která nám umožňuje se nějakým způsobem rozhodovat, tak jsou to pořád pravděpodobnostní modely a o ty výstupy se nemůžeme opírat do toho reálného života jako na 100%. To znamená, pokoušíme se dětem říct, že jsou vlastně pořád extrémně důležití v tom jejich rozhodování v reálném světě. To, že máme před sebou takhle vyspělou technologii, ještě neznamená, že vlastně nás převálcuje v tom reálném světě a v tom rozhodování, ale že je potřeba jako brát v potaz ty výsledky, protože opravdu ty velký data a připravený datasety jsou jako fenomenální záležitost, ale ty výstupy těch modelů můžou být předpojatý tak jako jiný modely a je potřeba prostě kriticky uvažovat nad těma výstupama. Neboli víme, že jsou to ty uši, vidíme, že první model dal Early, teď jsou to kytinové, takže necháme děti jako rozhodovat, jak by se zachovali teď. No a případně, jak by příběh pokračoval a my nabízíme v finále toho příběhu takové, že se ozvala sama rodina toho nalezence a vlastně odvádí si ho na základě prostě, že se o něj přihlásí jako jedna z možností. Tak. Teďka dávám příležitost buď to Evě, jestli jsem na něco zapomněl, anebo vám, jestli byste měli chuť se na něco zeptat. Klidně počkáme, jestli nejsou dotazy. Já pak nezapomněl jsem na nic, jenom mám zase za sebe, jak to vnímám, nějaký doplnění. Tak já to řeknu, třeba dotaz přijde časem. My jsme se tady vlastně s Radkem dostali jakoby k tomu, že když takhle chceme trénovat tu neuronovou síť, tak vlastně to, co vzniká, je právě ten model toho strojového učení. A to je vlastně nějaký jako program, který je schopný v tuhle chvíli se učit teda na základě nějakých příkladů. A konkrétně tady v tomhle typu strojového učení, protože to jsme pořád u toho strojového učení s učitelem, tak potřebuje nejen ty obrázky, ale on potřebuje být takzvaně anotovaný. Radek to tady několikrát řekl. My vlastně potřebujeme k tomu, aby ta umělá inteligence v uvozovkách porozuměla nebo si vytvořila tu vnitřní reprezentaci, tak my k tomu potřebujeme vlastně ty naše lidské vstupy. Jo. To znamená, že to, co ty děti dělají v té Teachable Machine, tak je to, že jak dělí jako do těch tříd ty různé rodiny, tak tím je vlastně anotují, protože říkají, tadyhle ty členové patří tady do té třídy, do téhle rodiny a to je vlastně ta anotace. Takže potom vlastně, když necháváme ten Teachable Machine klasifikovat ten výstup, to znamená zjišťovat, kam patří ten nalezenec, tak on hledá ty atributy v rámci těch jako anotovaných dat. Takže říkáme, že to je dataset nějaký, že se tím učí model strojového učení a model jakoby ze svojí podstaty tím, že vlastně model je zjednodušená reprezentace reality, vždycky musí být předpojatý. A to je něco, co se vlastně snažíme předat těm dětem, jo? Že ta umělá inteligence jako rozhoduje na základě nějaký teda pravděpodobnosti. Ten výstup jsou nějaký procenta, kdy říká, ano, tady v tomhle obrázku jsem prostě našel jako ty vzory, které jsem viděl někde jinde a je to třeba na 90%, tím pádem to klasifikuju jakoby sem. Tak opravdu to, co říkal Radek, jako předat, že sice máme jako vysoce vyspělou technologii, ale je ze své podstaty vlastně předpojatá, co se týká toho rozhodování. Pardon. No, takže to je vlastně to, co chceme tady těm dětem předat.
a zároveň i proto jsou vlastně, necháváme ty děti jako v té nejistotě vlastně, co je správně, co je špatně, protože ta odpověď na 100% prostě neexistuje, až teda tady na konci, kde máme ten happy end, kde se přihlásila ta rodina. Evi, ukončuji sdílení, vezmeš si tu 4. Mhm. Tak, věřím, že už sdílím. Takže v tom balíčku toho strojového učení, tak my jsme ty první 3 metodiky teda věnovali té klasifikaci v rámci toho strojového učení s učitelem. Protože my máme víc těch typů toho strojového učení. My to na prvním stupni rozdělujeme tak, že máme typ, kdy se ty stroje učí z nějakých příkladů, obrázky, videa, zvuky a tak dále. A pak máme ten druhý typ, kde se učí ze zkušeností, tím, že něco dělají metodou pokus omyl a na základě toho si vyvíjí nějaký strategie. Takže my jsme chtěli uchopit vlastně tady ty 2 principy a ukázat je, že vlastně stroje se učí velice podobně jako lidi, buď teda strojový učení s učitelem, nebo bez učitele, anebo právě to posilované učení. A tomu věnujeme teda tady tu 4. metodiku z toho balíčku strojového učení. Já si otevřu kompletní plán lekce. Tak a tady vlastně máme takovou jednoduchou aktivitku. Ještě před ní my vlastně pouštíme dětem takový legrační video, který mají děti hrozně moc rádi, tak já tady nechám přejít zónky, abych ho ukázala. A to video vypadá takhle, možná už jste ho někdy viděli. Tady je vlastně simulace, kdy nějaký roboti mají uběhnout za 60 vteřin maximálně 100 metrů tady v té simulaci a na konci tady sežrat dortíček. A oni vůbec nevědí, jakým způsobem to mají dělat. Nikdo jim neřekl, jak vlastně běhat těch 100 metrů. Takže tady uvidíme, že jsme teď úplně v prvním pokusu, tady číslo 1, a ty roboti jako vůbec neví, jak se mají pohybovat, jak ovládat ty svoje těla v té simulaci. A postupem času, prostě tou metodou pokus omyl, prostě dostávají nějakou zpětnou vazbu, takže když třeba spadnou, tak dostanou minus bod a tak dále, nebo přepadnou, tak prostě takovouhle jakoby zpětnou vazbu dostávají a postupem času si na základě té zpětné vazby vyvíjí ty strategie. Teď to musí jakoby proběhnout opravdu hodněkrát. Teď vidíte, že jsme u 47. pokusu a pořád se tam jakoby že jo, plácají na začátku, tak já jenom prokliknu to video sem, jsme 1410 pokusů, nějaký jako z těch robotů prostě už dosilují nějakých výsledků, ale jak vidíte, pořád nic moc. No a na konci to vlastně, abych to urychlila, tady je happy end, červený dvounožec, teda doběhne tady tím legračním způsobem k tomu, do té cílové rovinky a získává dortík. No, pod těch 60 vteřin, protože to byl jakoby základ. No a to je vlastně jakoby to posilované učení v kostce. Jo? To znamená, neukazujeme příklady nic, vlastně ten stroj neví vlastně, co má dělat, ale ty strategie si vyvíjí právě čistě na základě té zpětné vazby, kterou dostává. Takže to dětem ukazujeme, bavíme se o tom, jak se učíme, my lidi a tak dále. No pak je tady vlastně jednoduchá aktivitka. Děti dostávají pracovní list, který vypadá takhle. Já si ho tady otočím. A koukáme se na herní strom hry Hexapon. Hexapon jsou zjednodušený šachy. Je to jenom 3x3 a hraje se tam pouze s pěšcema. Ty pravidla jsou takový, že hráč vyhrává, pokud se dostane na ty políčka naproti, nebo sežere všechny protihráčové figurky, nebo se ta hra úplně jakoby zablokuje. Tak to jsou taky 3 možné jakoby konce. A my teď vlastně jakoby tady máme herní strom, kdy vždycky jakoby je začátek hry, pak táhne bílej tady v té rovině, tady táhne modrej.
bílej, modrý, modrý, bílej a tak. A tady vidíme, že teda proběhnou nějaký tahy. V tomhletom konkrétním uzlu toho herního stromu táhne bílej levou figurkou rovně. Tady uprostřed a tady vpravo. Takže jsou 3 možný vlastně scénáře, nebo scénáře vlastně v té hře, když táhne bílej, pouze 3. Ty se zase větví na nějaký další, kdy teda hraje modrej, takže ten zase může táhnout doleva rovně nebo vpravo. A ty se zase větví. A potom v nějaké chvíli prostě ta hra končí, takže se některé ty uzly už jakoby nerozvíjejí, nebo to po dětech třeba nechceme, aby to doplnit. Takže tady vlastně úkolem dětí je doplnit ty možný scénáře všech těch her, jak jsou jakoby možný. No. Takže tady zjišťují, že vlastně u takhle jednoduché hry ty strategie jsou poměrně, řekněme, nenáročný a hodně vlastně krátký, jo, protože tam máme jenom 3 políčka. A chceme, aby si zvědomili, že teda tam proběhne něco takového. No a potom vlastně přecházíme do nástroje, který slouží přímo k tomu, aby si děti zahrály tady tu hru Hexapon. Tady je na tom odkaz mrozila.cz/lab/Hexapon, ještě to plácnu do chatu. A v čem je tadyhle ta hra skvělá? Samozřejmě Hexapon si můžete zahrát na spoustě herních serverů a tak dále, ale tady to vlastně ten vývojář Mrozila udělal takovým způsobem, že se ten program zatím skutečně učí na základě té hry. Takže k tomu tady slouží potom ten druhý pracovní list, který děti dostávají. Oni mají za úkol vlastně zjistit, jestli skutečně teda se učí. Takže začínají ten algoritmus tam začíná hrát úplně jakoby náhodně, takže dělá různý jako tahy. Tak my si můžeme říct, že půjdeme sem, pak sem a tak dále. Takže není tam zatím žádná vůbec jakoby strategie. Děti si vlastně zaznamenávají ty tahy sem tady do toho jednoduchého herního stromu a jak s tím algoritmem hrajou, tak vlastně zjišťují, jestli teda dělá ty stejné chyby, jako dělal na začátku, anebo jestli skutečně se teda učí. Takže tímhle s tím my vysvětlujeme to, že stroje se taky nemusí učit jenom z příkladu, ale taky metodou pokus-omyl a jakým konkrétním způsobem se to děje, protože vlastně v těch hrách to má jakoby ta metoda strojového učení už docela dlouhou historii. Není to jenom Hexapon, byly to i jakoby samozřejmě mnohem komplikovanější hry, celý šachy nebo celý Go a tak dále. Jo. Takže tam už opravdu bylo potřeba vlastně to postavit jako komplikovanější systémy samozřejmě než Hexapon, ale tady to zjednodušení se nám samozřejmě hodí do té metodiky. Jinak Radek tam potom ještě má něco, co v té metodice teď zapracovaný není. Ještě jeden způsob, jakým chceme dětem vizualizovat, co to je teda posilovaný strojový učení, ale myslím si, že teď na to není úplně čas, nebo jestli, Radku, chceš v pár minutách to ukázat? Musel bych si to připravit, ale klidně to můžu třeba na konci ukázat. Jedná se o hru Had, která bude vizualizovat právě to zpětnovazební učení s tím, že tu aplikaci mám připravenou zatím nebo do podoby jakýsi webové aplikace, která se bude sama učit a bude vám vizualizovat v grafu množství pokusů, množství těch jednotlivých cyklů a úspěšnost, ve kterým ona vlastně požírá to jídlo. A pak budeme ukazovat ještě takzvanou Q-tabulku, ale já to potom možná vysvětlím, nebo možná si to připravím a spustím, a kdyby byl čas, taky můžu i ukázat v nějaký jako beta verzi. A možná i vy, teď mi napadá, mám výbornou zkušenost s tím Hexaponem, určitý bez počítačů, existuje spousta teďka co vlastně Eva dala za odkaz, tak krabičkový stroj, to jsou, myslím, ty piškvorky,
ale na ten hexapon existuje spousta manuálů, jak je sestavit a opravdu je to mnohem jednodušší, ty piškvorky jsou na pochopení možná hodně komplikovaný, ale ten hexapon pomocí korálků a krabiček od čtyřek chápali děti, když jsme to zkoušeli v 7. snad. Prostě opravdu, kdybych teďka měl odkaz, pošlu ho, nemám, možná ho někde najdu a bylo to jako fakt prča a byli překvapení, že vlastně hrajou proti krabičkám ze syrek a ty krabičky nakonec porazejí hexaponu, takže bylo to skvělý. No, tady ty krabičky, jaké máme teď tady my, tak to je 304 krabiček od syrek a mně přijdou hrozně zajímavý a to z toho důvodu, že vlastně vymyslel v roce 1961 Donald Michie a položil tím vlastně základy toho strojového učení. A my tady vlastně učíme krabičky od syrek hrát 3x3 piškvorky, takže se to vlastně děje úplně analogově, ale ten princip je krásný a moc hezky se to na něm ukazuje a tady vlastně hodila jsem to teď do chatu, tak u nás na blogu, pokud by vás třeba tohleto téma víc zaujalo, chtěli jste to s dětma jakoby dělat nějak víc, tak je tady návod vlastně na to, jak postavit tady ten krabičkový stroj. Jsou tady k němu všechny věci ke stažení, je tady nějaký výukový video, ten proces, jaký jsme to vytvářeli. Takže pokud by vás to zaujalo, tak se možný tím. Jinak, co se týká tady toho jakoby posilovaného učení, tak je to i ten hexapon, který vlastně Radek zkoušel, ale dá se zkusit téměř cokoliv. Na internetu najdete prostě třeba návody jako s kelímkama, napití a takovýhle věci. Jo. Takže je to vlastně jako neskutečně jednoduchý princip, na kterým se krásně ukazuje, jakým způsobem se dokážou teda stroje učit pomocí zkušeností. Tak jo, tak případně jsou nějaký dotazy? Tak si zase myslím, že můžeme pokročit směrem k etice. Myslím si, že teď mám tu etiku já, je to tak? Evi, já jsem když tak spustil tu hru, jestli to teda takový můžu klidně ukázat. Strašně rychle, toho hada. Tak jo, tak ukáž. Opravdu rychle, abych nezdržoval tu etiku, ale abyste věděli, na čem vlastně teďka pracuju. Takže v příkazovém řádku běží nějaký kus kódu, který ovládá, tady je vlastně jako nějaký vizualizovaný rozhraní, to znamená tady v tomhle hracím poli probíhá klasická hra had, kdy zelený čtvereček je hadem a červený je vlastně tím jídlem. Jo, a tady vidíte ten graf, který vám ukazuje vlastně tu úspěšnost na počet pokusů, jo, a můžu zvyšovat čas a tak dále. A v zásadě velice dobře se jako tím ukazuje, že vlastně ten stroj je schopný se učit pomocí vlastně těch odměn, jo, protože on dostává za každý správný nalezení toho jídla, řekněme, tak dostává body, to znamená postupem optimalizuje vlastně ten svůj postup a ten průchod vlastně tím polem 10/10. Tečka. Více, až to bude úplně v alfa verzi. Tak jo, tak já případně navážu. Další metodikou z balíčku etika a tím je teda etika vývoje a využití technologií. Já se přiznám, že tady to je jakoby z kurikula jedna z takových mých jako velkých srdcovek, tadyhle ta metodika, protože mi přijde nesmírně důležitá, doufám, že ji udělá co nejvíc lidí s dětma, protože právě v tom kompetenčním modelu, který v rámci AI kurikula máme, tak se hodně právě týká těch postojů, toho, jako, jak nám ta technologie mění, zasahuje do života. A myslím si, že to je něco, o čem by se ve školách mělo hodně debatovat. Děti, pedagogové, vedení a tak dále, prostě meziročníkově, mezipředmětově, mezi jakkoliv. Protože vlastně to, jak my vlastně o té technologii uvažujeme, tak takovým způsobem se i ta technologie vyvíjí. Takže já si myslím, že je potřeba vlastně zbudit takovej ten
aktivní postoj k tomu světu a říct si, ten svět bude vypadat tak, jak my si ho tady uděláme. A to bohužel nebude, dokud si to nedokážeme představit vlastně, jakým způsobem ty technologie by nám měly zasahovat do života, dokud si to nedokážeme definovat. Takže tady ta metodika vede právě k takovéhle diskuzi. Takže já rozklepnu kompletní plán lekce a jmenuje se to etika vývoje a využití, protože my předpokládáme, že dnešní děti nejen, že budou teda konzumenty těch technologií, ale že se budou taky výraznou měrou prostě podílet na tom, jak ty technologie budou vznikat, protože prostě z dětí se stávají vývojáři těch budoucích technologií. Takže chceme, aby děti si už od začátku vlastně na té základní škole uvědomovaly, že máme nějaké hodnoty, nějaké postoje, které se promítají do toho, jak ta technologie vypadá, nějaké cíle. A to se snažíme ukázat. A snažíme si to ukázat na konkrétních příkladech. Tahle metodika se dá provést i na prvním stupni. Máme to tady popsaný, vlastně ten příklad. A na tom prvním stupni to vypadá tak, že my řekneme dětem, že máme nějaký téma. Konkrétně na tom prvním stupni tady třeba navrhujeme jezení sladkého. A máme tady taky nějaký aktéry. První jsou děti, druhý jsou rodiče a třetí jsou zubaři. A teď vlastně každý z těch aktérů má nějaký úhel pohledu na to téma. Jo? Takže jinak se staví k jedení sladkého děti, jinak se k tomu staví rodiče, protože pravděpodobně budou ty děti nějakým způsobem limitovat v tom jezení sladkého. No a pak jsou tady zubaři, kteří říkají zase z toho svého jako zdravotnického pohledu. Takže každý ten aktér nahlíží na to téma nějakým jiným způsobem. A my vlastně tady v té etické matici jednoduchý chceme, aby děti se pokusili jako napsat, jak ten aktér přemýšlí o tom konkrétním tématu. A teď vlastně v rámci té evokace se my snažíme zjistit, zda děti už nějaký takovýhle témata mají, o kterých si myslí, že by na ně mohli mít různí aktéři různý úhly pohledu. Pokud by tam nějaký jako téma výrazně rezonovalo, tak doporučujeme postavit celou tu aktivitu na tom tématu, který tam rezonovalo. Pokud ne, tak na tom prvním stupni je tady jezení sladkého. A pro ten druhý stupeň a střední školy tady máme využívání mobilních telefonů ve školách. My to tam nějak nespecifikujeme, neříkáme, jestli to je v hodinách, nebo u přestávkách, nebo na chodbách. Máme to tady hodně široce otevřený, ale jsme si právě vědomi toho, jak v současné době tohleto téma jakoby je takový hodně třaskavý. Takže nám to přišlo zajímavé, že bychom otevřeli zrovna tady to téma v rámci této hodiny. Jo. Takže tady máme aktéry, žáky, pak tady máme učitele a vedení, pak tu máme rodiče a pak tady máme vývojáře, který ty technologie vlastně vytváří. Jo. Každý z těch aktérů samozřejmě na to bude mít úplně jiný úhel pohledu a celá tahle metodika je o tom vytvořit jakoby jednoduchou etickou matici, ale pak je to hlavně o té následné diskuzi. Co je v pořádku a tak dále. Jo. A teď my jakoby se snažíme v té metodice zdůraznit, že je dobrý vlastně nehodnotit ty postoje těch jednotlivých aktérů, ale přijít jakoby k nejvyváženějšímu nějakým konsenzu, který v té škole by mohl jako být tím funkčním modelem a třeba si myslíme, že by i ta metodika k tomuhle mohla vést, možná k nějakému jakoby vytvoření nějakých pravidel a podobně, do kterého by teda zasahovaly i děti. Jo. Takže, ale jak říkám, nemusí to být tady ty témata, může to být vlastně téměř cokoliv, co se vám odevře v té evokaci. No a když se na to díváme takhle na úrovni školy, tak je to nějaký jako uvažování že nás jednotlivců, ale pak se snažíme to vztáhnout právě i k tomu vývoji těch technologií u těch velkých společností. Tak v tuhle chvíli se hodně bavíme o OpenAI, který vyvíjí ChatGPT nebo Soru nebo DALL-E, nebo třeba se můžeme bavit o Microsoftu nebo o společnosti Meta, která dělá Facebook a Instagram a WhatsApp, nebo prostě o jiných jako platformách sociálních. A tam by bylo právě jako hrozně vlastně dobrý, a k tomu bychom i chtěli, aby ta metodika jako přispěla, si zadefinovat, jakým způsobem třeba chci, aby sociální sítě mi zasahovaly do života, protože
ti lidé, ti vývojáři, ty aktéři, kteří vlastně vytvářejí to konkrétní sociální médium nebo platformu, tak mají právě taky různé hodnoty, různé zájmy a různé postoje. A ne vždycky se tady ty 3 dimenze shodují s tím, jak to máme my uživatelé. Jo? Tak my jako třeba rodiče nechceme, aby děti trávily velké množství času na těch platformách, protože mám pocit, že tím to neprospívá. A děti zase naopak to tam chtějí trávit ten čas. A teďko se vlastně snažíme jakoby dojít k tomu, jak to mají ty vývojáři. Jo? Jak to má třeba ten marketingový specialista v té firmě. Jo? Jak on nad tím přemýšlí. Nebo ten programátor, který tu aplikaci vyvíjí. Nebo ten člověk, nebo ta společnost, která zainvestovala do toho, aby tahle aplikace vydělávala. Jo? Takže vlastně se snažíme ukázat, že jsme uživatelé, ale i tvůrci. A měli bychom nad tím přemýšlet jakoby tam i zpátky, že to vlastně není vůbec vlastně jednoduchý a myslím si, že to je úplně zásadní téma, který jako přispívá potom i k well-beingu a k tomu, aby teda ty vývojáři byli potom tlačený vlastně tou poptávkou k tomu, aby vyvíjeli ty technologie pro tu cílovou skupinu a ne proto, aby oni jakoby na prvním jako zbohatli. Jo. Tak samozřejmě jako by byl hezký svět, tak to asi nebude, ale prostě informovanější uživatelé prostě vytváří jinou poptávku, než ty, který to jakoby slepě konzumují. Takže tady je k tomu samozřejmě nějaký pak pracovní list, no a pak třeba na tuhle aktivitu navázat nějakým workshopem, v rámci níž se teda vytvoří nějaký třeba pravidla na využívání mobilních telefonů a tak dále. Ono většina těch metodik, které vlastně vyvíjíme, tak je možný jakoby nějakým způsobem je pak zase rozvíjet, třeba i mezipředmětově. Jo. Je to různý. No. Tak nevím, Radko, jestli chceš něco doplnit? Malinko jo. Já mám zkušenost, že na to dobře děcka reagujou. Jakoby v obecné rovině, že to nutně nemusí být napasovaný na to téma AI a tak, ale jako opravdu to otevírá pro ně, řekněme, metodu řešení problémů, což se mi strašně osvědčilo, jako libovolného. A zkoušeli jsme to na těch mobilech a bylo skvělé, že tohle jsem zkoušel v 9. A bylo skvělé, že ty děcka sami vlastně začaly přemýšlet z jiného úhlu pohledu. Oni na to asi nejsou často úplně jako zvyklí a začali si uvědomovat, co je vlastně pro ně jako ta potřeba pořád ten mobil jako mít v těch rukách a začali navrhovat i pravidla sami, které by třeba umožnili nám, jako řekněme těm dospělákům, který se mezi nimi pohybujeme, pochopit ty jejich potřeby a jak s nimi vlastně jako zacházet. Takže to bylo jako oboustranně výhodný. A jenom pro zajímavost došli jsme, že opravdu pro ně je jako úplně zásadní ta zábava. Jako jinými slovy, zkrátím to, překonávat jako nějakou vnitřní nudu nebo něco takového. Takže to je jako pro ně ten stroj takovýmhletím něčím, čemu oni se uchylují. No, takže to je jenom moje zkušenost z té praxe. A jestli teda, Evi, tak já bych vzal rovnou tu další metodiku. Mm-hmm. Tak, takže na tu metodiku navazuje druhá etika v rozhodování inteligentních systémů. A zase vidíte sami, že tady máte víc souborů ke stažení. Dopředu my si myslíme, že tady tu metodiku by bylo dobrý nasadit až ve vyšších ročnících, možná opravdu až ta 9. nebo 1. na středních školách, případně jestli máte samozřejmě přemýšlivý žáky, tak níž záleží na vás, ale ta zkušenost opravdu je, že asi by to bylo vhodnější. A my jsme se v této metodice vlastně zaměřili na velký technologicko-společenský téma, a to je, že mezi náma se začínají objevovat v reálném světě stroje, který nějakým způsobem jsou autonomní, a to znamená, my je musíme naučit se chovat nebo musí být naprogramováni tak, aby vlastně vyhovovali
tomu našemu reálnému prostoru a neohrožovali nás. Takže hlavní roli tady v té metodice hraje autonomní automobil. Takže jsme se do toho opřeli a začínáme s tou metodikou tak, že pustíme některý video, kterýho je, ty videoportály jsou i plný, takže jsme vybrali například tohle, kde vlastně vidíme autonomní automobil, pohybující se městem, to znamená v reálném komplikovaném dopravním prostě prostoru, a přibližujeme něco, co pro třeba některé města ve Spojených státech je už jako, řekněme, plus minus běžnou realitou, a předpokládáme teda, že i u nás se začnou takhle sofistikované stroje objevovat. Takže jenom přibližujeme, že ta realita není žádný sci-fi, ale opravdu ty stroje existují a samozřejmě ten trend je, že ta generace, ke který mluvíme, pravděpodobně tyhle stroje bude využívat. Takže pokračujeme dál v tom, že se s dětma nebo je ponoukneme k tomu, abychom se pokusili ten stroj nějakým způsobem popsat, co vlastně asi potřebuje takhle komplikované zařízení k tomu, aby se mohlo pohybovat v prostoru. No a docházíme k nějakým závěrům, které se dotýkají senzorů, dotýkají se všech liarů, radarů a veškerých těch prostě senzorů, který ten stroj musí mít. A jenom jsem chtěl navázat na Evu, že ona začala hodně používat v tom popisu první stupeň a já tady opravdu vnímám jako velký propojení s metodikou UAP, ve který se hodně dotýkáme právě toho pojetí vnímání a člověka a těch našich, když to přeženu vlastně jako senzorů, prostě oči, uši, nos, jakým způsobem my vnímáme realitu a jakým způsobem tu realitu předáváme těm strojům a na základě čeho jsou schopni se oni rozhodovat. Takže docházíme k nějakým těm závěrům těch aktuálních prostě moderních prostředků, který umožňují strojům se rozhodovat. Tak, máme popsaný stroj a děti vrhneme do komplikovaného rozhodování. Připravili jsme pro ně v rámci metodiky, nebo máme takovou nabídku, můžou si vyzkoušet 3 zajímavé weby. My jsme to rozdělili, nebo myslíme si prostě, že může být vhodnější, abyste se rozhodli podle jako věku těch dětí, anebo případně prostě, že ho znáte vy nejlíp, tak se rozhodněte na základě toho, co jsou schopni, jakým způsobem jsou schopni třeba usuzovat a posuzovat některé věci. Takže když bychom to vzal, řekněme, od těch mladších, tak máme na webu pro děcka připravenou zjednodušenou verzi Moral Machine. Vypadá takhle, kdy ty děti řeší 5 scénářů a rozhodují se, jakým způsobem se zachová stroj vůči nějaký té situaci. To znamená třeba příklad, tady ta první situace, buď to autonomní autobus přejede tady tyhle ty zvířátka, a nebo zvířátka přežijí a stroj vlastně nabourá do té zdi. Takže děti se rozhodují, která z těch voleb je pro mě sympatičtější a opravdu je tam nějaká diskuze nad tím dilematem. Projdete nějakých 5 scénářů a tím to vlastně končí. Tady děti samozřejmě ujišťujeme, že všechno je to smyšlené, že se nemusí bát, nic nenaprogramovali. A ty svoje volby ty děti zapisují do pracovních listů, který máme připravený v té metodice, kde oni vlastně ten problém popíší,
zvolí levý, pravý scénář a pokouší se nějakým způsobem zjednodušeně napsat i ty svoje důvody. Podobný scénář máme i pro potom řekněme vyšší třídy základky nebo střední školy a tam nabízíme dětem o něco, řekněme, komplexnější prostředí, který udělalo MIT. Jestli se nemýlím, už v roce 2014 snad vznikl projekt, kdy oni vlastně zjišťují, jakým způsobem by se rozhodovali lidé, kdyby byli nuceni učit stroje právě tady v těch jako problematických situacích. Takže děti si můžou zahrát hru, ve které se rozhodují vlastně podobným způsobem, jak před chvilkou jste viděli. Můžete se tady zapnout vlastně popis těch situací a vlastně se rozhodnout, co je pro vás vhodnější. Jo, zajímavý samozřejmě je, že tady ty děti jsou stavěny už do opravdu komplikovaných morálních jako dilemat, ve kterým oni, tady máte prostě různé postavy, vidíte sami, že to jsou ženy, je tam, já nevím, bohatý, chudý, těhotná, starý, mladý, pak jsou tam ty dilemata, že jdou na červenou, jo, já to jenom tak zkusím proklikat, třeba tady jde stará paní na červenou. Jakým způsobem vlastně by naučili ten stroj tomu jednání. No a jenom tak strašně zajímavý ještě pro, řekněme, výstup pro zeměpis může být, tak kdybyste potom hledali nějaký výstupy z toho projektu, tak v nabídce About je ve spodní části jsou results, a což je strašně zajímavý kartogram, ve kterém vy si můžete zvolit třeba některý stát a tady vidíte, jakým způsobem porovnat ho třeba, já nevím, s Čínou a jakým způsobem se vlastně mění rozhodování lidí v nějakém kulturním, geografickém kontextu. A popravdě tohle jsou extrémně zajímavé výsledky, když si představíme, že vlastně musíme vytvořit stroj, který by se měl chovat jinak v určitých regionech na světě. No, takže tady vidíte, že to téma vlastně tady té metodiky, té etiky rozhodování je opravdu extrémně široký. A podle mě se dá uchopit možná dokonce díl nebo víc než nejenom na 1 hodinu. A vlastně myslím si, že to je téma, který sice se týká AI, ale přesahuje rozhodně do jiných předmětů. Takže to z mé strany je všechno k téhle metodice. A možná jenom se zeptám Evy, jestli není potřeba ještě něco k tomuhle říct. Za mě ne. Takže já bych ukončil sdílení. A nemýlim-li se, tak Eva by chtěla, jestli teda nejsou dotazy možná, protože máme 7:30 a my jsme řekli všechny aktuálně hotové metodiky pro informatiku na 2. stupni. Ale zároveň... Ano. Promiň. Ne, já jsem chtěl říct, že máš tu Sáru. Jo, právě, já taky. Že ještě chceme vlastně ukázat metodiku pro tu kyberbezpečnost, která pokrývá témata jako OSINT a digitální stopa. A ještě chceme ukázat nějaký pár projektů z právě té strojové učení pro děti. Ale budeme moc rádi, máte nějaké dotazy nebo feedback, nebo cokoliv, prostě co byste nám chtěli sdělit, tak jsme tady otevřený. Myslím, že to je jakoby benefit toho, že jsme se tady sešli v určité části, jinak samozřejmě tady ty záznamy budou viset na stránkách kurikula, takže budou dostupný pak každému, kdo se bude chtít podívat. Tak pokud nejsou dotazy, tak já zase přesdílím obrazovku.
Vteřinku, teď si mi to tady nějak... Už to bude. Tak, my jsme už vlastně teď s těma webinářema k AI curriculu končíme. Tohle je poslední, nebo jako předposlední, před nějakou dlouhou možná třeba půlroční, kde ještě chceme mít webinář na téma modelový HVP a AI curriculum, ale to je téma, který ještě budeme hodně rozpracovávat. A vzhledem k tomu, že teda AI v informatice pro druhý stupeň střední školy je poslední z těch webinářů, tak my už jsme měli téma mediální výchovy, věnovali jsme tomu samostatný jeden webinář, ale neukazovali jsme metodiku, kdo je Sára, protože ještě nebyla v tu dobu hotová, ale nám přijde jakoby hodně vlastně zajímavý ukázat, důležitý, protože v tuhle chvíli je to teda poslední metodika mediální výchovy, 8, zaměřená na kyberbezpečnost, ale my jsme se rozhodli, že to téma té kyberbezpečnosti vyčleníme ven z té mediálky a bude to samostatný téma, zrovna jako je prostě AI v informatice na 2. stupni, tak zrovna tak bude vlastně kyberbezpečnost jako taková a budeme v příštím roce vytvářet metodiky, které budeme vlastně plnit tadyhle tímhle tím zajímavým obsahem a aktivitama. No a co vlastně jakoby chceme kolem toho vytvořit, tak chceme postavit na příběhu Sáry. Sára Silná je fiktivní osoba, která je vygenerovaná komplet pomocí umělé inteligence a my se teď díváme na její instagramový profil, její 14 let a má za sebou nějaký příběh. Ten příběh je takový, že vlastně žila s maminkou a s tatínkem v Praze, ale její rodiče prostě měli konflikty a maminka se rozhodla, že prostě opustí spolu se Sárou toho tátu a nastěhují se do vesničky malinký, která má 40 obyvatel, jmenuje se Dolany a vlastně my v rámci tady toho jakoby příběhu rekonstruujeme rok od toho, kdy teda Sára s maminkou se rozhodli, že odjedou z Prahy, až teda potom vlastně, jak se zabydleli tadyhle v té vesničce, jak tam Sára začala chodit do školy, jak se tam našla kamarádky a jak jim tam začalo být dobře a proč vlastně se odstěhovali do takové malinký vesničky z Prahy, která má pouhých 40 obyvatel a vlastně tam není ani škola, ani večerka, ani hospoda, nic, je to prostě malinkatá vesnička. No a tady ta úvodní metodika je teda zaměřená na to tématu OSINT. OSINT je Open Source Intelligence, prostě jsou to jakoby veřejně dostupné zdroje dat, počítá se do toho, já nevím, záznamy z veřejných kamer, prostě databáze různých, já nevím, volně dostupných e-mailů, prostě cokoliv, co vlastně dokážete najít na internetu jako veřejný data, tak to se počítá do OSINTu. A my díky jakoby tady těm veřejným datům dokážeme vlastně zjišťovat v různých lidech opravdu jakoby někdy až překvapivé informace. A o tom je tady ta metodika, ta říká, že tím, že jsme aktivní v online prostoru, tak za sebou zanecháváme takzvanou digitální stopu a že máme zdroje dat, ze kterých dokážeme vlastně jakoby rekonstruovat část našeho života nebo prostě vlastně cokoliv, co by ten jako člověk, který se o někoho zajímá, tak prostě může zjistit a co to vlastně je. Takže děti mají k dispozici Instagram, Sářin, takže když si tady rozkliknu, tak tady vidím, co tady Sárinka k tomu psala.
a zároveň mají k dispozici její blog. Ten teď v tuhle chvíli je na Webnote, což je blogovací platforma, kde si každý může udělat blog, ale ona tam byla nárazově veliká návštěvnost, protože to lidi lajkovali na sociálních sítích a tím pádem teď ten blog nefunguje, protože to Webnote zablokoval kvůli té vysoké návštěvnosti, ale já už jsem koupila doménu Sárinka 3101 a teď vlastně během začátku ledna to přenesu tady na tu doménu, abychom nebyli jako limitovaní. Takže děti mají jednak k dispozici právě ten Sárinky Instagram, ale i ten její blog, kde má v současnosti jako 3 příspěvky, které jsou velice krátký. Vypadají takhle, je tam nějaký obrázek, vždycky nějaký text, pak je tam ještě vlastně něco, tak stránka osáře a vlastně její kontakt. Tady je pak odkaz na Instagram. No a co je vlastně gro té aktivity, tak když se podíváme do té metodiky, tak tady vlastně máme popsáno pro pedagogy, kdo je Sára, jak ta aktivita funguje, jaký je její průběh. Pak je tady popsán vlastně příběh té Sáry, aby pedagogové věděli, jaký je a aby to nemuseli si rekonstruovat sami. Pak je tady příběh Sáry chronologicky, takže jsou tady jednotlivý ty buď příspěvky na blogu nebo právě na tom Instagramu vždycky s datumem, kdy byly vytvořený a jaký je tady popis. A pak děti vlastně dostávají tu adresu toho blogu, na něm si najdou Instagram a pak dostávají takovýhle pracovní list, ve kterém mají otázky. Oni mají zjistit na ty otázky odpovědi právě jenom z těch otevřených zdrojů, který teda za sebou Sára jakoby zanechala na tom internetu. Takže jak se jmenuje Sára, kde bydlí, v jaký vesnici, jak se jmenuje Sářina máma, v jakém týdnu byla Sára s mámou na dovolení v Itálii, kdy se nastěhovali do nového domu, kdy má Sára narozky, jaká je její oblíbená barva, do které školy chodí, jak se jmenuje bráchové její kámošky, kde bydlí její kámoška přesně, kde se byli koupat a tak dále. A vlastně popsat ještě Sáru, jaká je povahově. Takže vlastně neskutečný obrovský množství informací, který se dá zjistit velice jakoby jednoduše, tak když se podívám, tak ukážu třeba jenom jednu jedinou věc, abychom měli čas i na ty ostatní. Když já třeba budu chtít zjistit, kdy byla Sára s mámou v Itálii, tak to můžu zjistit právě z takzvaných metadat. Metadata jsou informace uložené do nějakého konkrétního média, konkrétně tady teda do fotky a můžu tady z toho vyčíst skrz nějaký nástroje, kdo tu fotku pořídil, kdy, v jaké lokalitě a tak dále. Takže já teď jenom ukážu, jak se to dělá. Takže já se tady rozklepnu. A někdo, jo, Radek, děkuju za to. Tak tady mám tu Sáry fotku, takže já si skopíruju si ten odkaz, kde ta fotka je a jdu do nástroje photoforensics.com, vložím tam odkaz na tu fotku a dám upload URL a ne. Tak to stáhnu. No, jak je tam, asi zakázaný ten přístup, tak to teďko nejde. Takže já jsem si dostáhla na plochu a nahraju tam tu fotku. A teď se podíváme vlastně do těch informací, které ty metadata obsahují. Takže vidíme, že tady jich je opravdu velké množství. Vidíme, že to bylo focený Nikonem D800, že to fotila Jana Silná, čili máme zodpovězeno, jak se jmenuje Sáry matka, protože vlastně víme z toho blogového příspěvku, že její maminka je fotografka profesionální a že ona fotila tu fotku. A zároveň tady vidíme teda taky, kdy ta fotka byla vytvořena, takže tady je datum, takže známe i jakoby datum, kdy byly teda se Sárou v Itálii a tady dokonce vidíme přesně lokalitu, že to bylo někde v Bibione, tady máme odkaz na mapy. Jo, takže tohleto všechno se vlastně dá zjistit z jedné jediné fotky, pokud není teda nahraná na sociální sítě, proto tam vlastně máme ten blog,
který vlastně ty metadata nemaže, jo, protože sociální sítě tyhle metadata mažou. No, ale to není jediný jako ze způsobů, jak vlastně zjišťovat, co a jak. Některé ty fotky tady třeba můžu vyhledávat pomocí Google Lens, u některých vysloveně jakoby hledám třeba v mapách a porovnávám s nějakým popisem a tak. Takže a spoustu toho vlastně Sára na sebe prozradí sama. Takže to je jedna jediná metodika, kterou vlastně budeme do budoucna rozšiřovat. Teď se i bavíme, že bychom vlastně si nechali natrénovat model, který by nám generoval Sářiny fotky s jejím konzistentním obličejem, charakterem, aby jsme vlastně tady ten příběh mohli neustále jako rozvíjet a přidávat nové metodiky, protože se ukazuje, že tam jsou témata, které lidi opravdu si myslí, že jsou důležitý. Je to samozřejmě bezpečnost dětí, jejich spokojenost, well-being, takže to je to, co nás všechno zajímá. Takže to je, kdo je Sára, v tuhle chvíli teda poslední metodika mediálky a do budoucna vyčlenění téma kyberbezpečnosti. Nevím teď, Radku, jestli jsem na něco nezapomněla, máme ještě 20 minut na strojové učení. Já teda, jestli můžu, ještě podpořím Evu v tom velkém tématu, ačkoliv jako mluví o mediálce, tak pro mě to je jako výrazně informatický téma, protože ta kyberbezpečnost souvisí. Já bych řekl, že to je jedno z nejdůležitějších témat, který vlastně my můžeme brát momentálně, včetně OSINTu a včetně já nevím, digitálních dovedností těch dětí, uvědomování si dokonce i ty syntetické reality, to znamená, je tam napojený všechno, co my vlastně jako v rámci informatiky, nebo ne všechno, ale jako opravdu hodně těch témat se propojuje tady v té, řekněme, Sáře. A já už jsem ji odpilotoval, tuhle metodiku minulý týden, protože je opravdu čerstvá. A takže můžu třeba jenom rychle zazdílet, jakým způsobem odpovídali deváťáci, jestli chcete, tak opravdu jenom minutka. Tady v rámci Classroomu jsem udělal prostě proveď to OSINT analýzu toho instagramového profilu. Jenom chci říct, že já s tou 9 už jsem v září ten OSINT dělal, takže oni trošičku věděli, o co jde. Každopádně jsem to udělal teda na tyhle ten typ té metodiky a pak vlastně jenom odpovídali na otázky, které tady byly položené a v zásadě jsem měl radost, protože opravdu, aniž bych je nějak vedl, tak dokázali v těch svých zhruba 15 letech celkem jako velice dobře odpovídat jako na ty hlubší otázky, které jsou jako relativně skrytý běžnému uživateli. To, co popisovala Eva ohledně metadat a kritického posuzování toho textu a vyvozování nějakých závěrů. Jo, to znamená, samozřejmě tady ten graf není jako relevantní, ale ty odpovědi tady, jo, které jsou pod tím, tak vlastně odpovídají tomu, co my jsme vlastně v té metodice chtěli. Takže z mýho pohledu super a já pevně doufám, že tady tu kapitolu ještě jako rozpracujeme dál, že se nám podaří dělat jako, řekněme, trochu ucelenější, než jenom jeden takovýhle výstřel do tohohle tématu. Tak to by bylo k Sáře. A ještě jsem vám chtěl ukázat k tomu OSINTu, kdybyste chtěli, to vám nakopíruju od Bellingcatu, tyhle ty nástroje a našel jsem ještě k posilovanému strojovému učení tu hru, kterou můžete si pomocí krabiček od sirek, korálků zahrát bez počítačů offline a má to neuvěřitelný jako dopad na to pochopení principu posilovaného učení v těch třídách. A ty děti jsou vděční, že si můžou vlastně jako reálně zahrát takovouhle deskovku. A fascinuje je, že vlastně hrajou proti korálkům a krabičkám. Takže třeba tady to z praxe mám jako opravdu velice dobrou zkušenost. Tak, to jsem jenom chtěl drobně Děkuji. doplnit.
tadyhle to ještě přidám do té metodiky k tomu posilované učení, do té sekce kam dál, aby to tam bylo ke stažení, protože v tuhle chvíli na to žádný podle mě odkaz nemáme, jestli se nepletu, nikde uvedený. Myslím, že tam není, no. Dobrá. Mě by totiž, jestli by šlo, my jsme teďka s Evou hovořili zhruba 1:40 a bylo by naprosto skvělý, kdybyste třeba někdo z vás nám řekl nějakou zpětnou vazbu ze svýho pohledu, jestli vám to třeba připadá smysluplný, nebo naopak, jestli vidíte něco, na čem bychom mohli zapracovat, nebo máte šanci odpilotovat něco, nebo cokoliv, co vás napadá, k tomu, co jsme se pokoušeli vám v té rychlosti předat. Můžete klidně i v chatu, anebo samozřejmě, kdo chcete, tak klidně hovořte. Tak nevadí, nebudeme trápit takhle při večeru. Ale já už se tak těším, než nebudou moc mluvit. Skvělý. Tak já ještě teda přesdílím obrazovku, nebo Radku, chceš říct něco ke strojovému učení ty? Možná si ho prozkoušel víc. Jako obecně k tomu tématu? Ne, k té učebnici. Jo, učebnice. Ale ono, nakonec je to trošku tvoje dítko, jo, ten překlad. Eva přeložila, nebo Eva nechala přeložit skvělou učebnici. Teďka ji vidíte, strojové učení pro děti. A je to, Evi, možná asi bude jednodušší, když to řekneš. Já prostě mám několik projektů reálně vyzkoušených a řeknu jenom jednu věc. Doporučil bych tohle jako třetí krok v tom brouzdání v těch našich materiálech. Je to něco, co si myslím, že bych nasadil až v momentu, kdy ty děti mají nějaký základy v programování ve Scratchi a některé ty projekty opravdu nejsou úplně jednoduchý, ačkoliv je napsáno pro děti, tak bych řekl na základce 8-9 a nestyděl bych se některé věci na netechnických středních školách klidně nebo gimplech prostě udělat taky. Já si myslím, že jakoby nespornou výhodou tadyhletý učebnice je v tom, ona obsahuje vlastně 13 projektů a není to jenom knížka. Je to taky prostředí, který najdete na stránkách machinelearningforkids.co.uk, kde vlastně si děti můžou trénovat model strojového učení sami a potom si tenhle model vzít a aplikovat ho v aplikaci Scratch nebo ve hře, platformě Scratch. A já jsem to třeba zkoušela i s mladšíma dětma a bylo to v pohodě, protože vlastně, co je tou výhodou ty knihy, je, že to je jako krok za krokem učebnice, kde jsou i prostě snímky, obrazovky, co děti mají mačkat, jak to mají dělat a zvládali to i poměrně menší děti. Zároveň si myslím, že tahle učebnice nemusí být ani ve školách, že je to zajímavý pro děti, které jsou doma. Třeba chtějí si s tím sami něco zkoušet, nebo třeba s rodičem. Tak to si myslím, že tam klidně i ty mladší děti, jakoby ten věk, prostě 10 let, u těch, jako který se o tyhle témata zajímají, tak si myslím, že je ten, kde se s tím dá začít. Jinak autor učebnice říká 12+, což je i nějaký jakoby taky můj věm teda. No a tady ta učebnice obsahuje 13 projektů a vy ty projekty najdete i do velké míry právě na těch stránkách tady toho Machine Learning for Kids. Jinak tohleto celý spáchal pan Dale Lane, který pracuje v IBMce. A on samozřejmě taky má děti, tak proto to udělal. A udělal celý tady to prostředí vlastně, kde můžete trénovat ty modely a pak i jeho vlastní instance má jakoby Scratch. Má Scratch na vlastní instanci. No a k tomu napsal teda i tu knížku. No a my vlastně, co teď děláme, protože ono je to
on je programátor, výborný, ale průchody tou stránkou a i to, jak vlastně vypadá, tak je trošku jakoby náročnější, si myslím, pro děti. Takže my to teď přepracováváme. Máme tady stránky machinelearningforkids.cz. Vypadají takhle. Zatím ještě ladíme, ale snažili jsme se o to, aby byly teda mnohem přehlednější a srozumitelnější pro děti. Jaký je třeba rozdíl mezi Teachable Machine a tady tím Machine Learning for Kids? Teachable Machine, kterou ukazoval Radek v rámci metodik strojového učení, tak tam můžete trénovat obrázkové modely, můžete trénovat zvukové modely a pózy. Co já jakoby nejvíc oceňuju tady na tom Machine Learning for Kids je i to, že tam můžete trénovat i textové modely. Jo. To znamená, že tam můžete dávat příklady nějakých věd a tak dále. Jo. Takže tady na to můžu navázat třeba aktivitou pro analýzu sentimentů. Stroje dokážou analyzovat sentiment takzvaně z textů. To znamená, že já si můžu vytvořit nějaký příklad nebo aplikaci, která dokáže vyhodnotit, jak se člověk cítí. Ta aplikace je ve Scratchi. A když ji budu chtít udělat, tak vlastně půjdu sem do toho Machine Learning for Kids, řeknu si, že jdu na to, že chci dělat text, nazvu si nějak ten projekt a teď vlastně se mi otevře nějaká kategorie a to je teda třeba smutný a pak si přidám další kategorii veselý. Tak. A teď mám tady 2 kategorie a můžu tady psát různý ty příklady. Takže do toho smutného můžu napsat mám se špatně třeba, jo, a tak dále. A takhle to vlastně nakrmit příklady, případně tam můžu nahrát nějakou jakoby tabulku, ve které budu mít hodně těch příkladů. My jsme tam nahrávali, Radku, jestli se nepletu, tam bylo nějak i 1000 záznamů. Pamatuješ, že docela jakoby vlastně v obsáhlý tabulky to schrouplo. Takže to můžu nahrát i přes ten soubor. No a potom, když tam mám minimálně 5 příkladů v každé té kategorii, tak dám trénovat model, stejně jako u Teachable Machine, jak ukazoval Radek. No a pak mi vlastně vytrénuje ten model a já si ho můžu otevřít právě v tom rozhraní toho Scratche a jakýmkoliv způsobem s ním pracovat. Takže tenhle model, co dělá, je, že mi klasifikuje, jestli se teda uživatel cítí veselý nebo smutný. Takže můžu třeba udělat hru, že tam dám textový okýnko, nějakého avatara a zeptám se tak, jak se dneska cítíš. A když ten uživatel něco napíše a zmáčkne tlačítko, tak mu vyskočí buď smajlík nebo mračoun. Což je jeden z těch právě projektů, které v té knížce jsou. Je jich tam 12 dalších, je tam třeba i nějaký jakoby na právě tu předpojatost a tak dále. Jo. Takže to, co jsem vlastně jakoby chtěla vypíchnout hlavně takhle v závěru, tak je to, že vlastně na ty zásadní témata, na ty 4 vzdělávací cíle, které jsem uváděla na začátku, existuje už jakoby veliká podpora, co se týká těch materiálů, nejsou to jenom tady ty metodiky, nebo naše metodiky jsou i jiný zahraniční materiály tady na to téma, tak je to právě i ta knížka, nebo je to ten interaktivní příběh, že vlastně se dá jakoby podle vaší chuti to uchopit vlastně v informatice nebo i v jiných předmětech relativně snadno, jenom vlastně do toho mít chuť a energii to vlastně z jednoho otvírat. No. Takže já bych za sebe tady tím asi skončila. Radku, máš-li doplnění, případně samozřejmě jako vždy budeme rádi za dotazy nebo feedback. Úplně drobounký doplnění. Ten projekt na tu analýzu sentimentu děti strašně baví. Opravdu ten mám odzkoušený, doporučuji ho vyzkoušet a je z těch jednodušších. A jenom přihazuju ještě věc, na kterou není čas, ale přijde. Takže kdo se chcete nenudit, tak tenhle web je taky úžasný. Radek hodil PictoBlocks do chatu a je to opravdu jako celý naprosto skvělý kurikulum zahraniční, jsou to učebnice, jsou k tomu weby, aktivity, je to neskutečně propracovaný, rozsáhlý, takže tam opravdu jakoby je taky kam sahat, ale je to poměrně drahý, Radko, jestli se nepletu, když jsme objednávali ty učebnice, tak to bylo 1000. To je indický kurikulum, ten web se jmenuje Stempedia, myslím.
a opravdu si to nechají zaplatit, ale teď to nenajdu, ale ten PictoBlocks je vlastně zase blokový programování a co je na tom úžasný, tak oni se budou snažit implementovat právě machine learning a nějaký 3D snad zobrazování přímo do toho prostředí, což bude skvělý a už i teďka je to strašně propracovaná věc. Ale abych to nechtěl rozebírat, protože sám v tom nejsem úplně kovaný, já jsem to hodil spíš jako na závěr pro toho, kdo by z vás chtěl se do toho pustit. A Markéta se nás něco ptá, máte nějaké doporučení, v jakém pořadí volit metodiky a projekty? Zatím máme za sebou Meriwether. No, jestli můžu i vy, já bych vždycky volil tak, jak se vy cítíte, jakoby, jakou skupinu máte před sebou, ale obvykle to je William Meriwether, karty a v finále je teda strojové učení. Tady ta knížka, ta projektová. Ale v momentu, kdy třeba máte šikovné děti, tak podle mě můžete volit libovolně a v kartách bych to dělal tak, jak jsme to vysvětlovali, to znamená jít od toho balíčku data přes strojové učení a ta etika ve finále může být skoro kdykoliv. Záleží na tom, jak ty děti jsou šikovný, jak umějí diskutovat. No, mě by právě zajímalo, jak starý děti to jsou, co má ještě jiného za sebou, plus jako máte jakoby třeba dotaci tady na to, protože my samozřejmě těma metodikama neplníme jenom jako data, informace, modelování. Myslím, že my si tam šaháme pro různý ty výstupy v rámci vzdělávacího plánu. Takže tam je mnoho faktorů, který bych potřeba vědět, abychom vám byli schopni doporučit, ale za mě je to, jak říká Radek, protože vlastně William Meriwether to téma opravdu nakusuje, je to taková jako fakt jako jenom mrknem se na to z vlaku a pokud by vám to dávalo smysl, tak vlastně veškeré ty věci z toho kurikula to dál rozšiřujou. No a jak taky souhlasím, že potom až je jakoby asi za mě lepší vlastně vyzkoušet to machine learning for kids nebo to strojové učení pro děti, tu knížku. Tak. No a já jenom přihodím, že taky vnímám ten tlak, který na nás jako informatikáře malinko může být díky tomu RVPčku a těch témat, který ono se to jako nahustilo, ale zase bych nebyl úplně ve stresu jako z nějakého, jak to říct, striktního dodržování třeba toho našeho plánu, ale opravdu bych třeba jako doplňoval některé ty zdroje, protože z mýho hlediska my můžeme prostě brát z různých zdrojů a ten náš pohled, který my se snažíme ukázat, má zase nějaké zaměření, ale jako nemyslím si, že bychom stáli jako na špici toho, co by se mělo jako dít. Jo. Já nechci říct, že se jako oponuju. Jo. Je to prostě čistě jenom reálně to, že si myslím, že my jsme jedna z variant. No, těch zdrojů je opravdu hodně. No. Ale Markéta píše, děkuji, Scratch budeme začínat v lednu, takže proložíme asi etikou dotace 1 hodina týdně, nevíme. Je to tak, no. Takže děkujeme za dotaz. Tak jo, tak pokud nejsou další dotazy, pojďme se užít příjemný večer. Tak já začnu, protože Eva bude mít poslední slovo. Jo, já vám děkuju, že jste s náma skoro ty 2 hodinky vydrželi. A myslím si, že si zasloužíme odpočinek. Takže vám přeju hezkých 14 dní, řadě z nás. A do toho nového roku asi hodně radosti, upřímně. To je něco, co si myslím, že je strašně potřeba si dělat radost sám sobě, ostatním, mezi sebou. Díky. Díky moc, Radku. Já to asi líp neřeknu, takže i přesto, že mám mít teda poslední slovo, tak jenom poděkuju a taky popřeju. Mějte se moc hezky a ať se vám daří.